Nicméně zkusím, abychom tak jako rozproudili nějak debatu, jednu takovou otázku do pléna nebo na vás. Není vlastně nefér všechny ty politiky, který rekonstrukce státu chce svazovat svými zákony, neděláte vy z nich dopředu zločince? Není to tak, že vy jim vlastně říkáte, my víme, že ty budeš zneužívat. My víme, že ty budeš korumpovat. My víme, že ty si budeš chtít přihrát, že ty neodoláš tomu pokušení a my ti musíme udělat nějaký na to ohrádku, za kterou nebudeš moct. To je jedna otázka. Druhá, není ten jejich odpor proto způsoben částečně i psychologicky, že mají pocit, že z nich ty zločince děláte? Protože, a rovnou se zeptám vás, vy jste tady dva bývalí poslanci, zneužívali jste někdy moc? Tak od začátku. Já bych úplně odmít tenhle ten úhel pohledu. Nikdo z nikoho nedělá zločince. Ta moc dělá z nich zločince. To je jako kdybychom říkali, horolezec poleze na skálu a bere si lano a my mu říkáme, vem si to lano. A vy řeknete, vy chcete, aby spadl? Ne, s tím já nemám nic společného, já mu jenom říkám, lezeš tam, vem si lano. Jo, a tak to je celý, co bych k tomu řekl. Opravdu si myslím, že to není úplně jako stopa, po který jít, jestli někdo dělá z někoho zločince. Teda takhle, pokud to chcete probírat jako psychologický problém, který oni mají, a to je pravda, že ho mají. Dobře, no, ale... Nepřipadal, vy byste si, možná ne, ale divně, kdyby vlastně ve chvíli, kdy byste nastupoval do České národní rady, jestli si to dobře pamatuju, kdyby vlastně za vámi přišla tady parta aktivistů a říkala, my se bojíme, pane Kužílku, že vás ta moc skorumpuje, a tak vám rovnou nabízíme lano, ať si trošku svážete ruce, abyste neměl pokušení s nima šahat, kam nemáte. Otázka teď, tomu nerozumím. Ano, přišli by a co teda, nebo? No, jestli říkal, vy jste, jo, máte pravdu, moc to, korumpuje. To byste, jestli tohle není vlastně ten důvod, proč se ta politická scéna tomu psychologicky brání. Já bych se jim nedivil, popravdě řečeno, protože můžou mít ten pocit. No, asi tady vedeme debatu, abychom nazřeli, že se máme jim divit. Že oni lezou na skálu a nebojí se. Divný. Já fakt jako v tom trošku, řeknu to takhle, nehodlám hledat problém. Jo, jako ne nehodlám arrogantně, ale fakt ho tam jako analyticky nevidím. Vyjma toho, že ano, lidé jsou různé, chytré a blbé. No, tak potkávám blbého, že říká, lezu na skálu bez lana. No, jo, ale co s tím jiným? No, ovšem ta metafora je, myslím, špatně posazená, protože tam není riziko, že člověk s odpuštěním spadne a rozbije si hubu. Tam to riziko není pro toho člověka, který někam leze, ale pro tu společnost. Je mu tím zneužíváním moci přece nekyne bolest, ale kynou mu slasti. Takže si on myslí a tak to prožívá a proto tomu rozumím a úplně bych to neschazoval a možná bych to posunul dál, protože já jsem rekonstrukci státu opakovaně vyčítal metodu, kterou považuji za nátlakovou a za neúplně rozumnou, protože neefektivní. Představte si toho člověka, ke kterému přicházíte, který říkáte mu, svažte si ty ruce, aby jsme se tedy přidrželi té metafory skály, protože lepší mě teď nenapadá. A on říká, dobře, tak jo, uděláme to fajn. A ono to třeba nejde týden, 14 dní. Je to politika, je tam nutné udělat nějaký kompromis, vyměnit něco za něco. To je prostě politika, to se děje všude, to není české specifikum, to je prostě politika. A teď za ním přijde ten samý člověk nebo jiný, říká, a kdy už to bude? A vy to vlastně neděláte a nechcete to udělat proto, že to je vlastně důkaz toho, že už jste jako tak trošku skorumpovaný. A tím tlakem se najednou v tom člověku, myslím přirozeně, psychologicky, zvedá nějaký odpor, despekt a vlastně ztrácí motivaci, kterou původně měl. Tak já myslím, že ta
že rozdíl mezi zdravou ambicí a přemrštěným nátlakem. A myslím, že rekonstrukce státu v mnoha ohledech u mnoha poslanců tu hranici překročila, což je také jeden z důvodů, proč ty rekonstrukční zákony, které jsou v principu samozřejmě fajn a z prvopočátku je všichni poslanci podporovali, proč zdrhnou. Já poprvé omlouvám se, že to zrovna vyšlo na vás a samozřejmě to později napravím, nicméně si dovolím vyzvat publikum, protože zatím veřejná část debaty vypadá, že si tady těch stejných šest chlápků bude dál říkat, co si myslí, občas si něco vyčtou, občas si se pokývou, že jako si to myslí stejně. Tak můžu poprosit o nějaký příspěvek do debaty? Hned vidím dva. Dáma má přednost, prosím pěkně. Tak jmenuji se Kališová Olga, pracuji pro Kalu a čím dál víc mě zajímají různé metody, jak vrátit nebo jak dát moc zpátky do rukou lidí, co jsou na spodku pyramidy, jak je vůbec motivovat, aby tu moc chtěli. A ptala bych se pana France, otázka na vás, jak se vám daří z vašeho pohledu zapojovat do rekonstrukce státu právě tyhle ty lidi? Mám na mysli hlavně teda starosty, obcí, zastupitelstvo a tak, protože mám nedávnou zkušenost Hnutí Duha spolu s institutem ICLEI organizovali na začátku května konferenci, seminář na téma energetická soběstačnost obcí. Zvali tam primárně starosty, bohužel těch tam bylo minimálně. Děkuju. No, já bych to řekl ze dvou pohledů teda, protože přece jenom si myslím, že s tím máme širší zkušenost jako i jako organizace, nejenom s rekonstrukcí státu, ale i jako Frank Bold, když poskytujeme právní poradenství vlastně komunitám a občanským aktivistům. V prvé řadě k těm ambasadorům, my jsme to vždycky teda cíleně především směřovali nikoliv na struktury jako samospráv, ale vysloveně na občanskou společnost jako na občany jednotlivé, takže nebylo tam cílem zapojovat vysloveně starosty. Byť v některých okamžicích, což dělalo hlavně oživení, týká se to registru smluv a transparentnosti zveřejňování smluv, tak tam samozřejmě dochází, je snaha tyhle lidi jako pospojovávat. Ale jinak k tomu zapojování bych právě řekl, že protože my už dlouhodobě podporujeme občanskou společnost poskytování právního poradenství, děláme tu drobnou dlouhodobou práci, tu osvětu a tady tohleto. Máme celou síť po celé České republice, nechci tady teďka dělat propagandu, ale pravdou je, že výsledkem té práce je to, že v posledních obecních volbách velká část těch lidí, kteří byli aktivní dneska, jsou vlastně na radnicích. My dokonce jsme se dostávali před těma obecníma volbama do krize v tom smyslu, že jsme vedli vnitřní dilema o tom, co budeme dělat dál, protože vlastně z těch občanských aktivistů, kde my se snažíme být nestraní, nepolitičtí se stávají politici. A já to beru pozitivně v tom smyslu, že na tom vidět, že z těch bezmocných se stávají do určité míry mocní a že skutečně zvlášť na té samosprávné úrovni, když lidi se zapojí a začnou řešit věcná témata, tak společnost to skutečně oceňuje a oni jsou schopni dosáhnout toho, že potom vlastně o těch věcech rozhodují. A pro mě je to jako příklad kultivace té občanské společnosti. A nevím, jestli jsem vám odpověděl přesně na to, co jste chtěla, ale jako to je to, co si myslím, že jako ta zkušenost, kterou zatím máme z toho zapojování z té veřejnosti. U ambasadorů je to trochu ještě jako specifický a je to jiný. A je to tam, máme tady koordinátora Pepu Karlického, který tady sedí, který má velkou zkušenost s tím, jak to vlastně probíhá, jak ambasadoři, opravdu jsou to kruhy, které se zbíhají od těch méně zapojených, které můžete vlastně iniciovat na jednotlivé akce, až po jako úzkou skupinu, která se postupně vyselektovala, která je ochotná opravdu ve svém volném čase dělat spoustu dobrovolné práce. Ale nejde to, my to nemáme přes obce. Teda, jo, takže za mě jenom tak krátce. Milan Hamerský, dobrý večer. Já bych zaznělo strašná spousta věcí a já teda bych se dovolil reagovat jenom na dvě nebo dva náměty. Myslím si, že obecně problém těchto diskuzí, že skutečně hovoří přesvědčení s přesvědčenými.
A proto jsem byl velice rád, že třeba pan Kala tady řekl, aspoň teda já jsem slyšel vlastně velmi odlišný názor, velmi jako diplomaticky a zřejmě, ale v podstatě úplně odlišný. Jo. To, co jste říkal o těch smlouvách, jakoby tu argumentaci dvouletou vlastně té rekonstrukce státu vlastně úplně vracela jako kdyby na začátek, jo, že prostě na co budou desítky tisíc smluv. A já jsem za to vděčný, protože si myslím, že je neštěstí, když v uzavřených kruzích se diskutuje a pak se hrozně diví, že ten zbytek společnosti nechápe ty skvělé myšlenky a třeba ty, co tady vystupovali z videa, to byla vlastně furt ta stejná skupina, která mluví sama se sebou a hrozně se diví, že ta veřejnost do toho není vtahovaná. Dneska byla diskuze o financování stran, tam byl poslanec ČSSD a bylo vidět, že se skutečně emancipoval, on to tam přiznal, už jsem se emancipoval od rekonstrukce státu, chvojka tam byl. Takže je vidět, že registr smluv, ale já ho chválím, protože tam prostě šel s tou kůží na trh, jo, takže skutečně poslanci se emancipovali od toho tlaku. Zlepší se to tím, že budou volby. To znamená, před volbami zase strany budou vstřícné na ty požadavky. Zažili jsme to s přímou volbou prezidenta s registrovaným partnerstvím, kdy ty strany na poslední chvíli těsně před volbama schválí něco, co by neschválili. Takže těm chci říct, že to podmínky. Ale teď si dovolím říct ty dvě kontroverznější věci. To, co říkal Lukáš Jelínek, podle mě je hrozně důležitý, ale vlastně to úplně bourá celý ten koncept. To znamená respekt pravidlům. No jak můžeme chtít po lidech respekt pravidlům, když jim říkáme, že pravidla jsou špatná, že špatní politici brání jejich změnu. Chceme, aby lidi respektovali ústavu a každé dva roky děláme nájezdy na ústavu, každá vláda navrhne brutální zatřesení s ústavou a pak mají lidi dodržovat ústavu. Takže rekonstrukce státu podle mě trošinku je v pasti v tom, že lidi dodržujte pravidla, ale oni jsou stejně špatná, stejně všichni obcházejí, takže proto chceme přísná nová. A v téhle pasti toho aktivismu, kdy se neustále všechna pravidla mění, kde se všechno neustále reguluje, prostě chceme, aby lidé dodržovali to, co nemůžou ani znát a to, co vlastně je špatné, proto se to mění. Proč by měli dodržovat něco, co je dneska špatné a bude se měnit? Takže myslím, že v tomhle paradoxu sami podrýváme vůbec nějakou právní jistotu, nějaký fungování jistotu a že z toho paradoxu nevím teda úplně, jaký je řešení. Teď vidíme ústava, prostě nějakých 6 návrhů na změnu ústavy. Druhý paradox k těm samotným bodům té rekonstrukce. Já souhlasím s tím, co říkal trošku Petr Honzek, já jsem taky od začátku k tomu byl dost kritický v tom, že vy jste vlastně obešli politiku. Vy jste se pokusili říct, že vlastně to nebude vůbec politická témata, nebude o to politický střet, protože to je dané. Všichni víme, že je potřeba zveřejňovat smlouvy, všichni víme, že je potřeba financování stran, ale to zabíjí politiku, protože ta politika by měla být o tom střetu, jestli je to potřeba a jak se to má udělat. Ale vy jste to položili na stůl, tak to schvalte a bude to dobře. A podepsali to poslanci všech stran, ale divíte se, že o to není střet. Jo? A vidíte, o co je střet. Registrační pokladny, někdo říká, že to má být, někdo, že nemá být, je o to politický střet. Ale vy jste se tomu chtěli vyhnout, vy jste řekli, musí to tak být. A kdo je proti, ten je jakoby proti demokracii. Ty strany se to lekly, vůbec přestali na to reagovat, přestali polemizovat, takže to není téma. Prostě není téma říct, já jsem proti něčemu z toho, co navrhujete. Oni velmi tiše říkají, my chceme to trošku jinak. Jo, takže myslím, že jste si to jakoby usnadnili a hrozně se divíte vlastně té konsekvenci vytlačení politiky, to, že tam ta politika není. No, to prostě to je další paradox té věci. Takže na tyhle dva paradoxy bych jako chtěl upozornit, že když se uteče z politiky, tak se nemůžu divit, že tam potom jakoby chybí to politično, které to činí zajímavé, že se o tom diskutuje, že to veřejnost zajímá, protože vy jste řekli, že to nemá být předmětem politiky, je to daná, jasná věc, všichni to víme, GRECO to říká, takže je to pravda zjevená. A ten výsledek, jo, že je v tom ten paradox, jakkoliv já s tím souhlasím. Takže myslím si, že řešením bylo říct, že jsou tyhle problémy, ale nenavrhovat i konkrétní řešení, aby právě ty strany se o to mohly přijít, jak to udělat. A to by možná prostě udrželo ty témata v diskuzi, zatímco takhle se nedivme tomu, že ty témata jakoby nikdo je nezvedá a nikdo je nehájí žádnou pozici. Proč? Tak to je příspěvek, jak má být, protože vyvolal hned tady několik zvednutých rukou. První chce reagovat Pavel Franc, Jan Farský se hlásil, pan Kotek, tak poprosím, jenom poprosím stručnost.
poněkud stručné reakce, protože je tu lidí dost a jelikož všichni máme spoustu názorů na spoustu věcí, tak bychom je rádi taky vyslovili. Tak tomu prvnímu, já bych rád řekl k té první, že se reguluje a reguluje. Já si myslím, že to je dobrá poznámka, myslím, že jsme si toho byli vědomi, protože jsme od začátku směřovali, když se podíváte na všechny ty zákony, tak oni neregulují občany. Oni regulují lidi, kteří jsou u moci, což je poměrně úzká skupina lidí. Jo? Naopak se vyhýbáme regulací občanů. Právě proto, že si myslíme, že občané mají spíš té regulace přes příliš a měla by se spíše zmírňovat než naopak. Takže si myslím, že to je špatným směrem směřováno. K tomu druhému paradoxu se domnívám, že naopak žijeme v čím dál tím polarizujícnější společnosti. Všichni žijeme i prostě i média, všechno, čím dál tím víc se všichni polarizují a nejsou se schopni shodnout na ničem. To je podle mýho názoru, podívejte se na americkou politiku, podívejte se na evropskou, je to paralýza, kompletní. My jsme se pokoušeli tímhle, aby se skutečně bylo možné dosahovat nějakého politického konsenzu. A že to není politikum, já se osobně domnívám v momentě, kdy vidím, že ty koaliční strany se o to doslova jako perou a nechtějí se na tom zhodnout a premiér nenařizuje koaliční radu měsíc, aby se o tom tématu nejednalo, tak se nedomnívám, že to je téma, který jako pro ně je nudný. Oni prostě naopak je pro ně palčivý a nechtějí o něm jedno. Takže já to třeba vidím úplně jako z toho jiného úhlu pohledu asi a bylo by to hezký, kdyby to bylo, jako nebylo vlastně politikum, takže nemáme proč, tak už by to mělo být odhlasovaný. A není, protože prostě ve skutečnosti oni to skutečně nechtějí a jde jim to příliš proti srsti. Takže to je z mého pohledu jako já to interpretuji jinak, omlouvám se teda. Děkuji za slovo, Jan Farský. Sněmovna dříve se mili. Já bych doplnil něco k rekonstrukci státu, protože si myslím, že je hrozně důležitý říct, jak vznikla. Ona totiž nevznikla jako předvolební projekt. Ten úplně původní bylo, že v roce 2013, myslím v lednu, v době, kdy už registr smluv ležel ve sněmovně, se sešla parta lidí a vytipovala 9 zákonů, které se mají stihnout do voleb ještě za Nečasovy vlády. A těch 8 dalších mimo registr smluv dokonce byly v programovém prohlášení. Takže to bylo věci, kterým dát prioritu a který se mají stihnout. Padla vláda. Pak se přemýšlelo, jak s tím naložit dál a stal se z toho ten předvolební materiál, který ale taky nebyl úplně původní. On už svým způsobem se inspiroval v tehdejší platformě pro transparentní veřejné zakázky z roku 2010, kdy americká obchodní komora zorganizovala to, že předsedové politických subjektů se podepisovali, že 38 opatření do zákona o veřejných zakázkách zanesou, skutečně zanesli, plus jednu, která se pak stala jedna z těch, na které se útočilo, a to bylo to rušení zakázky při jedné nabídce. To nebylo v těch původních 38 opatřeních. A tady zazněla taková otázka, za sebe říkám, proinvestovali jsme přes 400 milionů. Ten zákon je dobrý. To jsou jako útoky, on nevyhovuje mnoha těm, kteří roky na něm fungovali. A samozřejmě po určitém nadechnutí se a dobití zpátky pozic, tak jako se přistupuje k tomu, že se má měnit to, co je aktuálně připraveno a to, co prochází mezi rezortním připomínkovým řízením, je v podstatě návrat do 90. let. Ten zákon je šílený. To až přijde ven a musí být schválen do 18. dubna 2016. Není šance to stihnout. Budeme mít denní sankce od Evropy, možná nám zastaví čerpání peněz a budeme pod obrovským tlakem jako politici schválit aspoň něco. To bude jedno z podle mě z velkých témat a velkých problémů, protože ten zákon bude se zveřejňovat méně, než se zveřejňuje dneska. A v podstatě, když ho shrnu do jedné věty, není tématem, proto ho takhle shrnu. On říká, zhasnem, aby nebylo vidět, aby jsme mohli říkat, že už se nekrade. To je ten zákon, tak jak je dneska navržen. Vrátím se zpátky k tématu. Myslím si, že pro mě je to hrozně cenná debata, protože já už po těch 3 letech, kdy zákon o registru smluv nejdřív jsme obsali na Slovensku, pak jsem ho komunikoval a snažím se ho prosadit. Už nevím, z které strany ho zachytit, aby to vůbec bylo ještě zajímavé, řeknu, pro média, aby mohli o tom něco napsat. Zároveň pro politiky. Ty už otravuje. Mně se samozřejmě, já už jsem ve sněmovně, část lidí se mě směje, část se na mě usmívá a všechny štvu.
Já jsem takový chodící černý svědomí politiků, protože ještě furt jako říkám, že ten zákon je fakt jako potřeba schválit a že to smysl má. U ostatních už to mnohdy odpadlo. A často je to ale daný i tímto, co tady zaznělo od kolegy Hamerského, ty politici nemají motivaci. A to si myslím, že třeba byla jedna, ale zcela zásadní chyba Rekonstrukce, když vydala takovou tu tiskovou zprávu těsně po volbách, že je vlastně vítězem voleb. Protože to byla věc, která vzala lidem důvod vůbec ty zákony prosazovat. Protože ve finále tam vykrvácíte, ztratíte hromadu bodů a energie a pak Rekonstrukce prohlásí, tak my jsme to prosadili. Ale to je to, když vezmete základní motor politikům, to, aby byli za něco ve finále pochváleni, tak proč to mají dělat? Základní motor každého lidského konání ve všech situacích. Tak já jsem to zúžil, ale je to tak. A jinak k volbám, jeden z těch, co tam mluvil, Tomáš Sedláček před časem, nechci mu krást tu myšlenku pro toho citu, říkal, jako dokud nepřistoupíme k volbám, jako k tomu, ne, že najdeme nejlepší, ale že se zbavíme těch špatných, tak vždycky budeme zklamaný z toho výsledku, který přijde. Využiju pauzy na předávání mikrofonu a přidám k tomu, co říkal pan Farský, vlastně jednu svoji pochybnost. Mně bylo vlastně zvláštní to, že Rekonstrukce státu nebo tahle celá platforma vystupuje jako nepolitický uskupení, přestože chce prosadit jako vlastně velkou celkem politickou změnu. Nicméně tu a tam mají jednotliví představitelé těch zúčastněných organizací, ať už bývalý nebo současný, velkou chuť si vlastně do té politiky vlíst. Jo, vidíme to na dnešní pražský primátorce, viděli jsme to na Davidu Ondráčkovi, když dostal tak jako z televize v podstatě, to takový spíš vtípek Andreje Babiše, že mu tak jako vzkázal, že by mohl být ministra, on jako řekl, že ano. Mně na tom bylo záhadou, s oběma jsem to později rozebíral, co je na tom tak táhne. Ale a vy zároveň jste sám zmínil, že spousta z lidí, s kterými jste pracovali, jsou dneska vlastně jako lokální politici. Není to náhodou tak, že vás ti politici můžou brát jako konkurenční sílu, jako uskupení, který samozřejmě není nějak jako tolik formalizovaný, ale jako partu, která jim vlastně konkuruje v tom boji o ty zastupitelské křesla a jenom na to jde jinak, nemá na to plakáty, ale má na to občanské sdružení a zachraňuje dobré věci. Já bych se nedivil, kdyby to oni brali fakt takhle, jakože to je prostě politická konkurence. Nevím, teď to směřuješ na mě, ale musel jsem se smát, zase omlouvám, protože to byla tiskovka, kterou si vydal doslova Matěj Holán. A my jsme to zjistili, až když to vydal. Takže a říkal, jak to bude skvělý tahák. Do dneška nám to připomíná řada lidí. Ale tak těch tiskovek přitom bylo spousta. Zjevně to fungovalo. Negativní reklama, taky reklama, berme to tak. Ale tohle si myslím, že celý jako teďka trošku jako daný maglajs dohromady. Jo. Protože já jsem mluvil o tom, že my jsme podporovali, o čem já mluvím, to nebyli lidi, kteří se účastnili Rekonstrukce státu, to jsou lokální aktivisti v jednotlivých výzkách, týká se to Rekonstrukce státu. Co se týče paní Krnáčové, která byla vždycky proti Rekonstrukci státu a Transparency International, myslím, že to je jejich příběh, není to příběh Rekonstrukce státu. A to, že politici vnímají Rekonstrukci státu jako konkurenci, to myslím bylo vždycky historicky. Podívejme se na to, zvlášť Václav Klaus, myslím, že se zavedením toho, že občanská společnost, on v ní teďka teda je prostě nemoc, tak to on vlastně v těch 90. letech tímhle názorem dominoval. A myslím si, že to byla vždycky obava těch politiků o to, aby právě ti bezmocní se nestali těmi mocnými. Takže v tomhle směru si myslím, že to je zakodováno obecně. Byť si myslím, že se politika výrazně skultivovala a že naopak je na to, jak moc vlastně i Rekonstrukce státu byla vnímaná jako, nebo politicky, tak mám pocit, že to, že se to zlepšilo a že už to není vnímáno tak moc, že chápou to, že nemáme, že ti představitelé nemají ambici získávat moc, jako v tom smyslu, jako získávat pozici v nějaké instituci, která na základě
zákonů a ústavových norem dává možnost rozhodovat o, řekněme, osudech lidí. Jo. Já bych navázal teďka, Pavel řekl v podstatě něco, co jsem chtěl říkat v tom, jak se tady mluví o rekonstrukci státu, o partě, která do nás začátku. Já si myslím, že celý problém toho, kde žijeme, je, že jsme v těžce skorumpovaném systému s lobistickými vazbama a parlamentní strany 90. let s privatizací a s tímhle tuhle společnost velmi paralyzovaly. A jestli si to připustíme, že to tak je, že je ohrožena tím pádem důsledku demokracie tohohle státu, tak to byl ten stimul a motivace, která hodně lidí naštvala. Přesto Klausovo snažení o paralýzu té občanské společnosti, tak se občanská společnost dokázala vzedmout. A právě rekonstrukce státu je toho úžasným důkazem. Já jsem fungoval v ODA, kdy si historicky tady pošahal nějaký ty celoplošné záležitosti, jak se ta privatizace a ta korupce, o které jsem teď mluvil, vytvářela, takže vím, o čem zhruba mluvím. Zatáhl jsem se pak do regionu, do Karlovarského kraje, Jiří Kote, Karlovy Vary, já jsem to neřekl na začátku, já se omlouvám. Zatáhl jsem se do Karlovarského regionu, tam jsme založili i stranu, když skončila ODA definitivně a začali jsme se tam jakoby v tomhle s tím potýkat, právě s tou korupcí. A když chvíli jsem dělal náměstka ve městě a pak když jsem byl odvolán, tak jsem se nadech, co udělám, zalezu nebo ne. A řekl jsem si, já zkusím najít nějaký blázny po republice a začal jsem jezdit na workshopy od ekologického právního servisu tehdy, teďka Frank Bolt, oživení, jak bylo, a zkoušel jsem torpedovat i Transparency International. A byl jsem v podstatě v tom prenatálním stádiu, kdy vznikala rekonstrukce státu u toho, kdy jsem se tam snažil na těch fórech, který jako blázen politik, který přišel mezi ty pany aktivistický, a začal jsem tam bořit to, aby právě tyhle ty lidi šli do politiky, protože mají hlavy srovnáno, mají argumenty, umějí to v tom fóru vydiskutovat v zastupitelstvech kraje, města, parlamentu, když by na to došlo, a aby neběhali jako psíci okolo a neštěkali jenom jako zvenku, ale šli to právě měnit. A třeba Matěj Holland, úžasně krásný příklad, ve 2 hodiny v noci hodinová hádka o to, jestli má nebo nemá být politice a dnes je náměstek v Brně. Mám na to minimum zásluh, ale prostě zafungovalo to a je to super. Ale chtěl jsem tímhletím antré jenom vyjádřit, jakoby nezdílím názor všech předřečníků v tom, že tato společnost je jakoby zdravá a má tu dobrou reflexi a dokáže vymít nějaký ty neřády společnosti, že to je dlouhodobým překmitu. Ano, částečně ano, ale já si myslím, že tahle společnost je v těžký deziluzi, v rozkladu, jemte si to podle procenta lidí, kolik chodí volit, 35-45%, lidi jsou apatický a odpadli, lidi na to pečou. Já když něco prohodím o politice, tak to nikoho nezajímá. Odjedou jako za bolševika na chalupu, udělají si svůj biznis, svoji práci, aby uživili rodinu, svý zájmy a kašlou na to. To, že to, co je tady, tohle skupina, se pojďte, kolik nás tady je, tady by se měli sedět ve Sjezdovém paláci a to by mělo být narvaný, tomuhle národu by to mělo vadit, ale nás si tady na prstech se spočítáme. Ráno jsem byl na financování politických stran na právnické fakultě, tam přišlo 8-6 diskutujících, 6 regulérních hostů a 6 lidí, kteří pochytali po chorbě, aby si tam šli sednout, aby u toho taky byli. Prostě šílený. Tadle lidi prostě o to nemají zájem a kašlou, protože vědí, že to nemůžou změnit. A tyhle ty dobrodruzi, co jste tady, teda klobouk dolů všem, je právě o tom, aby jsme nestráceli chuť, nenechali se otrávit tím, co se děje v parlamentu s těma 9 předlohama. To se vyfiltrovalo 9 zákonných norem, toho minimum, co by mohlo změnit korupci v tu chvíli, kdy to bylo aktuální. Samozřejmě teď to má ten časový překmit a jdeme dál. Teď se naboluje další problémy, do toho nám totiž spadnul Babiš, protože to je produkt přesně toho marazmu, o kterém jsem mluvil. A teď my se děsíme dalšíma hrozbama, které tu demokracii ohrožují ještě daleko víc a zásadnějc. A to je svoboda médií, to, co se děje s televizí i v jiných médiích. Teď i vás novinářů, kolik je vás tak úžasných, který jsou schopní psát opravdu pravdu a vzdorovat tomu systému a pomoct té demokracii. Hrozně málo, stejně tak jako v té společnosti. Takže to antrenum, abyste nežili v tom, že společnost je dobrá, zralá, uvažující a schopná. Je apatická a nemá zájem se v tom jakoby angažovat. A to říkal pan Jiněk, myslím, v tom, že by měli právě osvětového pracovníka po republice jezdit a ty lidi masírovat k tomu, aby se o to zajímali, říkat to dětem, a to děláme asi všichni, že jo. Takže děkuju. Bylo takhle krásně nahranou kartu.
A nejdřív se tam představím, abyste věděli, jak se říká, kam se mě zařadit. Já se jmenuji Míša Cvachová a jsem z České rady dětí a mládeže plus pracuji pro Národní pracovní skupinu pro strukturovaný dialog s mládeží, takže asi víte, kam vítrbane. A já navážu takhle na ten začátek té debaty, kdy tam bylo zmíněno, že na naše společnost my sami trošku zase asi nechcem takový ty velký brzdy moci a spíš teda bychom nejradši nějakého úžasného, skvělého lídra, který všechno vyřeší za nás a my budeme mít jakoby čas na sebe a on bude ten šikovný, skvělý, hodný v jednom. A asi to navazuje ale i na tu debatu o těch krajích a o tom, že člověk musí mluvit s člověkem konkrétně. A další věc, asi váš komentář k tomu taky spěje. Já mám takový spíš dotaz, nebo ne výtku, ale spíš nápad. A já ráda sleduju a podporu aktivity Frank Bold a rekonstrukce státu, jsou skvělý. Ale myslím si, že trošinku je čas se právě zaměřit na ty, který se teprve štipují ty hodnoty, že nemáme být trošku jako ovečky a že občas ten čas strávený na přečtením novin a někde trošku být slyšet stojí za to, že možná chybí ten fokus na ty mladé lidi, na ty mladěse, který teďko tak trošku tápou a teď koukají po rodičích, co oni, a když oni teda asi nejsou aktivní, tak možná se k tomu dostanou, možná ne. Takže tam už vidím reakci, takže skončím a budu se těšit na nějakou zpětnou vazbu. My to bereme ještě drsněji. Jo. My máme školku, která se jmenuje Frank Bold Kids. Mám na stole teďka ke schválení, jako, máme normálně jako výukový plán, ve kterým se mimo jiné řešíme to, jakým způsobem malým dětem vštěpovat demokratické a hodnoty a svobodu. Takže, jako, takže my jsme jako my vymývači mozku už teď. Tak, jako, já. Já poprosím garanta těch vymývačů mozku, aby reagoval. Nikoli na vás, ale na to, jak jste předtím chtěl. No teda poznámku o garantovi vymývači mozku vůbec nerozumím, ale mě teda, tak téma je brzdy moci, dobře. Teďka tady furt kvete téma, pod téma, jestli rekonstrukce nějak něco dělala blbě. Tak si kladu upřímně otázku, jak to souvisí teda s těma brzdama moci, možná nějak jo. Ale já teda si myslím, že to je vlastně hrozně jednoduchý příběh, že ať už je to, jsou to sliby politické vtělené do programového prohlášení vlády, což byla případ, kdy vznikala reálně rekonstrukce, historicky to připomněl kolega Farský, nebo ty též věci byly předloženy před volbama, když najednou teda byly nečekané rychlé volby, soudným, příčetným osobám, které se ucházejí o mandáty s otázkou, byl byste pro? A on říká jo. A podepisuje se. Tak to je výchozí situace. A teďka, jak se s těmahle slibama vlastně koná? To je nějaký úběžník, okolo kterého se to selí, odemelé to předvolební, a pak se vůči tomu vztahujou jakoby dvě strany hry. Na jedné straně dojde k prudké organizaci, poslanecké kluby, stranické sekretariáty, státní finance do toho tečou, najímají se mediální agentury, aby se s tím něco jako dělalo. A z druhé strany přijde pár lidí a řekne, my se teda taky trošku zorganizujeme na to, že se podíváme, jestli teda ty sliby se dodržejí. My nic jiného nebudeme dělat, my jenom budeme si jakhle čárkovat. Nebudete se zlobit, že bychom se jak dělali čárky, jako slíbili jste, jestli jste splnili. To je vlastně zjednodušený půdorys celý ty věci. Je fakt, že jsme potom byli vtahováni do pomocné funkce, kdy na druhé straně my nevíme, my neumíme, my se hádáme. No a to nás jako vtahovalo a je otázka, o tom se vždycky vedly debaty, do jaký míry se nechá vtahnout, dělat kulatý stůl, zpracovat materiály, rešerše, podklady, pane ministře, pane místopředsedo vlády, takhle to dělají v zahraničí. My jsme tady na tom, teda hlavně Frank Bold, vynaložili 100 man days, nebo prostě jo, gigantický sumy vlastně, energií, které by měly probíhat na té druhé straně. Že? Ale nic jiného se v zásadě neděje.
Jenom vy se organizujete za naše peníze gigantickým způsobem. Dovolte, aby my jsme se taky trošičku maličičku jako aky zorganizovali. No a to je celý. A teďka proč to jako říkám, jestli teda i tohleto s prominutím je to trošku takový útok, jako rozmělňování český, takový, že jako někdo něco dělá, teď já si řeknu, proč on to dělá? Co on tím jako sleduje? On chce být asi lepší, jako on chce být rychleji s tím ministrem, než tam ten, jako, to přeháním teď. Jako. Ale jestli tohle taky není nějaká jako problém s těma brzdama moci, že jako je tenhle ten hrozný sklon, jo, k tomu. Jako v tom hledat a šťourat něco, co tam ve skutečnosti není. Co je mnohem banálnější. Jako. Ale neupírám právo klást tu otázku, jenom nevím, do jaký míry tyhle otázky neodvádějí tu pozornost od toho hlavního, že prostě slíbili jste a my se koukáme, jestli dodržujete. No. Tak je tady les rukou, jedna, druhá, třetí. Tak. Dobrý den, Adam Rut, Otevřená společnost. Já bych reagoval na pana Kužílka, se kterým mám tu čest už necelý rok spolupracovat, protože mně to přijde velmi, velmi přesné, ten poslední postřeh. Ono je na místě si položit otázku, jestli za to, jaká je ta situace, nemůže právě to, protože se tady mluvilo pořád nebo velmi často o médiích a o nezávislých médiích a důležitosti informování, právě to, jak tady o těch věcech informujeme, jak málo mají novináři s tím trpělivosti a jak se chytají zástupných témat. Protože, promiňte mi to, ale ve chvíli, kdy všechny noviny píšou jenom o tom, jehož jméno se nevyslovuje, tak je strašně snadné, že všechny ostatní... Popravdě řečeno, všechny noviny o něm spíš nepíšou. A už dost dlouho. Nebo respektive ne o těch podstatných věcech. Ano, je velmi snadné potom všechny ta důležitá témata pod to schovat a ztratit. A zároveň bych trochu dloubnul do pana Honzejka, jehož práce si jinak nesmírně vážím, tom, že ten argument, že rekonstrukce něco dělala špatně, když teď vidíme, že ty zákony nejsou schváleny, tak to je přece chyba rekonstrukce. Tak já bych si strašně přál být politikem v této zemi, protože to je nádherné. Nemusíte dělat vůbec nic, jenom čekáte. A postupně se ta zodpovědnost z vás přenese na ty, co po vás něco chtěli a co jste původně i říkal, že uděláte. A najednou za to můžou oni. A je to skvělé. A my dneska tady, kde bychom se měli bavit o tom, jak je to možné, že se k něčemu zavázali a teď to nedodržují, tak se bavíme o tom, jestli jsme náhodou jim trochu nepocuchali nervy a tím, že jsme po nich vůbec něco takového požadovali. Tak to je vše. Další předání mikrofonu. Dobrý den, Jiří Bohudal, aktivista ve výslužbě. Já bych se chtěl zeptat, jestli jsem to správně pochopil, jestli se to správně pamatuju, tak takovým prvotním impulzem, nejen pro tuhle debatu, ale pro celou tu sérii brzdy moci, bylo trochu to, že tak zhruba někdy loni na podzim, a chvíli to trvalo, se v části těch médií, které nějak víc artikulují tu hrozbu toho, že se nám to tady trošku proměňuje, ta hrozba, že jsme tady měli takové ty lokální kmotry, regionální, a teď se tady otevírá cesta k nějakému oligarchickému systému. Takže my máme nějaké jako sérii opatření rekonstrukce státu, které už jsou trošku zastaralý, nefungují a že je potřeba teda bojovat s tím zlem, s tou oligarchizací. A všude se objevala kritika z různých stran a nikde nebyl vlastně žádný konkrétní návod, co by to tak zhruba mohlo být. A my jsme si vlastně tehdy začali, bez ohledu na to, že jsme říkali, máme nějaká opatření, musíme dotáhnout, co děláme, ale jako občané prostě nás zajímalo, jestli teda skutečně se tady změnila situace natolik, že je potřeba něco třeba systémově udělat přímo pro to, co se změnilo po těch posledních volbách proti tomu Andreji Babišovi.
Mě by zajímalo, je to teda otázka spíš na hosty mimo rekonstrukci státu. Já vím, že jste tady někteří už spochybňovali, jestli vůbec má smysl teď přijímat nějaké nové věci, jestli se nemáme soustředit úplně na něco jiného, chápu. I bez ohledu na to, jestli by se to dalo nebo nedalo prosadit. Myslíte si, že je něco, co vzniklo po tom, co se tady proměnila situace, Andrej Babiš se dostal k moci, co by se mělo změnit například ve správě médií, u veřejnoprávních médií, u soukromých médií nebo v otázce třeba takového toho regulatorního střetu, kdy vlastně podnikatel je zároveň politikem, anebo ne? Myslíte si, že to je správně tak, jak to funguje, anebo jsou tady nějaké věci v tom systému, které bychom měli vymýšlet, jak to udělat, aby nejen Andrej Babiš, ale až tam přijdou nějaký jiný ty strašně bohatý lidi, jestli se na to máme nějak připravovat? Jste se na mě celou dobu koukal, tak já se cítím být osloven. Ale... To je, tak teď sedíte, co jsem předtím bavil o uzurpování role moderátora, teď se to vyměňuje, teď já uzurpuju roli odpovídajícího. Já z těch oblastí nerozumím mnoha, pochopitelně, protože, ale myslím si, že malinko rozumím jedný, a to jsou ty média. Já osobně považuji úvahy o tom, o regulování vlastnictví médií za za nepraktický a nepřinášející žádný užitek. Protože v podstatě nejde ta média zregulovat nebo jejich vlastnictví tak, aby nemohla být s nějakým takovýmhle mogulem spojená. Prostě to... Ať už je to v rovině obchodních zájmů, ať už je to v jakýchkoliv jiných, může samozřejmě vzniknout formální pravidlo, že člen vlády a člen poslanecké sněmovny nesmí vlastnit jako médium s takovým a takovým podílem na trhu. Nicméně si myslím, že dobře, no tak ho bude vlastnit člověk z jeho představenstva. Bude ho vlastnit jeho právník. Ostatně taky tady právník vlastnil čtvrtinu Škodovky a za toho chlapa, který si ji ve skutečnosti zprivatizoval. Že? A vzpomněl se na to až po x letech Martin Roman, že mu patřila nějak Škoda Plzeň. Že? A jako tohle to prostě si myslím, že nejde. Navíc myslím, že tam měl dobrou poznámku Jiří Přibáň, že máme přemýšlet o tom, o těch hrozbách, které přijdou potom. A já třeba osobně si myslím, že tohle není nejhorší stádium, v kterém se ty média můžou ocitnout. Protože se taky může stát, že to ty chlápky přestane bavit, nebo to přestanou pociťovat jako nutnost nějaký mocenský rovnováhy. A někteří z nich, neříkám, že všichni, ale někteří z nich jsou dostatečně cynický na to, že to klidně prodají do ruských rukou, ty mediální domy. Protože už tom budou mít nainvestováno tolik peněz a budou chtít aspoň něco dostat zpátky. No a může se to stát, netvrdím, že se to stane, ale nebyl bych z toho překvapen a myslím si, že je to trošku podobný i s takovým tím, jak se má vymezit, že ministr nesmí vlastnit nějak, jako firmy a tak dál, nebo nesmí být konečným vlastníkem. I to se dá nějak obejít. Uznávám, že tam to bude, jako, tam by to možná mělo spíš nějaký deklaratorní smysl, takový, jako, že se bude vědět, že se to nemá a když se to obchází, tak to je trochu špatně. U těch médií se obávám, že není cesta, jak to udělat. Tím spíš, že se ještě navíc to celé mediální prostředí se bude čím dál tím hůř popisovat. Ona se proměňuje takovou rychlostí a tak jako tolika směry, že i kdybyste to zakázal u, nevím, televizních stanic nebo vydavatelských domů pravidelného periodického denního tisku, tak popravdě řečeno nikdo neví, jestli za 5 let nebude nejrelevantnější kanál, nějaký videostream, kde to zase nepůjde žádným způsobem ovlivnit. Takže tak, to je odpověď moje v tom oboru, kterým si myslím, že mám nějakou zkušenost. Ale otázka směřovala na všechny panelisty, tak si dovolím vyzvat. Tak já nevím, co máte dělat. Já jsem zareaguju na tu vaši připomínku.
jsem docela překvapený, pokud tady zastávám nějaký výrazně minoritní názor. Já si prostě myslím, jsem přesvědčený o tom, že ta akce marketingově, pokrytím, načasováním je skvělá. Prostě já jsem o tom přesvědčený, od začátku jsem ji podporoval, od začátku jsem na těch záležitostech, které se týkaly mě, spolupracoval. To, co si myslím, jsme si nerozuměli nebo nerozumíme v tento okamžik, je to, že pro mě ta akce nekončí okamžikem, že všechny smlouvy jsou na internetu. Tím to nemůže skončit. A to je podle mě i ten nástroj na to, jak tu veřejnost k tomu přivést, ale máte v ruce to rozhodování o tom, že prostě ten občan si v té konkrétní Dolní Lhotě otevře tu svoji smlouvu na svoz odpadu, protože je nespokojený s tím, kolik se platí a vypráví se, že jeho starosta dostal nějaký úplatek. Pak půjde do Horní Lhoty, do nevím jaké Lhoty a zjistí, že prostě mu ty informace nic nedali, že jsou nekompatibilní, že s něma neumí pracovat, všecko to zavře a řekne, že to všechno bylo k ničemu. Jo? To znamená, k tomu směřovala ta moje připomínka, k tomu, co se dál má dělat. Pokud se podaří smlouvy jako dotáhnout do konce, tak podle mě musí následovat to další, aby ty lidi pochopili, že to mělo ten smysl. Hovořím o své zkušenosti, my máme klikací rozpočet nějaký, asi 16 kliků první týden a pak tak každý týden dva. Prostě zájem nulový. Veřejňujeme odměny už řadu let, zájem nulový. Nikdo tam nekliká, nikdo prostě o to nemá zájem. Zveřejňujeme výroční zprávu, což není výroční zpráva, nebo je samozřejmě výroční zpráva z pohledu zákona, ale každoročně povyšujeme nebo zesilujeme tu část, kde z těch jednotlivých 40 analýz kontrolních děláme nějakou syntézu. A říkáme, že prostě z těch 40 kontrol něco se ukázalo, něco to někam tenduje, prostě něco se děje, třeba veřejné zakázky, tak prostě projevilo se něco pozitivního, něco negativního. O to se snažíme, nevím, jak se nám to daří, ale asi i kdyby se nám to dobře dařilo, tak on to nikdo nečte. Jo? Takže prostě toto je podle mě ten další krok, kam by celý to úsilí mělo sledovat. Takhle jsem to myslel, rozhodně ne v tom smyslu, že nemá to zveřejnění být uskutečněno. A k té korupci ještě jsem byl vyzvaný, tak abych řekl, prostě samozřejmě, že ta moc přirozeně korumpuje, prostě už v takových jednoduchých věcech, že v době, kdy já jsem poslancoval, tak se ještě dělil medvěd a prostě měli jsme nějaký dohody, kdo kolik dostane a já do svého regionu jsem se snažil dostat nějaký penízky prostě, protože díky tomu jsem pak, já nevím, mě tam ty lidi znali, byli rádi, že jsem jim sehnal nějaký peníze, ono to ve skutečnosti fungovalo, takže jsem sehnal do jedné školy 2 miliony, tak přijeli 3 starostové mě vynadat, jak to, že jsem jim je nesehnal a pak, když zaklepal ten čtvrtý a se těšil, že mě konečně pochválí, tak mě vynadal, že chtěl 6, jo. Ale prostě pořád je to byl nějaký nástroj, který já jsem potřeboval, který prostě pro mě byl určitý nástroj k tomu, jak se prezentovat a prostě v té době to bylo obvyklý, takže jsem to dělal. Dneska to tak není, ale zase z nějaké kontrolní zprávy nejvyššího kontrolního úřadu zjistíte, že prostě se to z toho úrovně parlamentu, kde na to bylo vidět a kde to bylo kritizované médiama a kdy se o tom mluvilo, tak se to posunulo někam. Že jo? Na ministerstvo financí se dnes jezdí, už se prostě nechodí za poslancem a už není potřeba. Jo? Takže určitě přiznávám především a dokonce dobrovolně, že celá řada takovýchto případů prostě je, ale stejně tak je to myslím i v tom smyslu, že korupce je do určité míry i ten závazek v určité rekonstrukci státu, že budu něco prosazovat, aniž by třeba ten poslanec znal ten detailní text toho zákona, že jo, který může prostě ledat co ovlivnit a tak dále, takže nějaký minimálně lobby, neříkejme tomu korupce, prostě tam je a i tyhle ty věci prostě by ten člověk si měl minimálně uvědomovat. V tomto smyslu to svazování rukou a to já podporuju, že prostě skutečně ty lidi mají mít ty ruce svázané, mají být v té ohrádce, mají vědět, že tady, když už toto překročí, že už to není
není to trestní, ale už to není správný. Jo. Takže to si myslím, že v tomto jste udělali ohromný kus práce a to proto se možná tady. No. Tak děkuju. Já teď poprosím Anu Matuškovou, potom Nikolu Hořejše, pak vás. Já už potřebuji odejít. Tak je, dobrý bylo den, to vidět, Matušková. Tak proto jsem přeskočil pořád. Já mám takovou jakoby praktickou vzpomínku z kampaně právě o rekonstrukci, protože jsem samozřejmě sledoval, co píše Petr Honzek a některé ty argumenty mi přijdou srandovní. Ve Spojených státech je běžný, že neziskový sektor vyvíjí velký tlak jako na Senát, na kongres, že se s nimi jedná, když se cokoliv lobuje. U nás je spíš neuvěřitelný, co se rekonstrukci podařilo. A pokud se teď poslanci chytají za hlavu, tak ať se chytají. Jo. To je trošku jako, když se skládáte manželský slib, tak taky slibujete věrnost a šáhneme si každý jako do svého svědomí. Já bych tady složila jakoby velký kompliment rekonstrukci Pavlovi, protože já jsem samozřejmě byla v té pozici, kdy volal on, potom jako se ozývali jako budoucí současní poslanci, co s tím mají dělat, a my jsme vždycky říkali, to je perfektní. Navíc samozřejmě mluvíme o ANO, takže víte, jak to bylo jako s programem, takže to bylo všechno jako skvělý. Ale zažila jsem situaci, a to je o té moci. A kdy já jsem sama, a my jsme s Pavlem známe velmi dlouho, volala Pavlovi, říkám, když změníš retoriku, bude to snazší a já nebudu muset tady číst, co o tobě píšou jako někteří současní ministři financí. A Pavel říkal, víš, jako, ale já když změním tu retoriku, oni na mě nebudou řvát, tak znamená, že to dělám špatně. A to je něco, co já si jakoby pamatuju do dneška. Pavel ty věci dělá stejně jako 15-20 let, co ho znám. A pokud jako na to nejsou naši politici zvyklí, když jako inteligentní projekt přináší dobré věci, tak si jako nepředstavujeme, když na ně tlačí jako něco špatného. To znamená, jako zaplať pambu i za rekonstrukci v tomhle, že jsou vystavení, jako řekněme, do nějaké míry velmi intenzivnímu lobbystickému tlaku, ale s pozitivní motivací. To znamená, ty reakce samozřejmě, a kde ten projekt je dneska, to je druhá věc, ale to je taky reál politika. Samozřejmě, a já teda si dokonce myslím, že i kdybyste věděli, jak to je dneska, jak to uděláte stejně, tu rekonstrukci. Že jako pořád ta motivace bude větší, já doufám, že si ty zákony prosadí, a nechci to dál jakoby rozebírat, protože mi to nepřísluší a navíc mám ve smlouvě mlčenlivosti a takové věci, takže... Já můžu? Můžu jenom ty srandovnosti. Ve Spojených státech se to samozřejmě děje. Jsou to takzvané pledges, všichni to známe, ale používá se to na dílčí záležitosti typu zákazu kouření. To je jedna věc a tady to ovšem bylo trošku něco jiného. Jak říkal Oldřich Kužílek, my jsme se dovolili trošičku organizovat. No, podle mého názoru komplexní struktura i za používání takových politicko, řekněme až státoprávních titulárních funkcí jako ambasador, to není trošičku se organizovat. Devět rekonstrukčních zákonů, to není nějaká pledge, to je komplexní politický program. A já velmi dobře rozumím tomu, co říkal Milan Hamerský, že to politici mohli pochopit jako svého druhu konkurenci a možná i jako svého druhu trošičku urážku, protože vy jste vytvořili komplexní politický program, ale jeho plnění jste outsourcovali někam jinam. Takže tu odpovědnost nese někdo jiný. A ten potlesk jste chtěli mít vy. Mně to zase přijde... Což je zase zároveň odpověď i vám, protože podle mého názoru říkat z pozice rekonstrukce státu, no oni to dělají politici špatně a novináři se na to špatně dívají, je hodně snadná pozice. Úlohou médií podle mě je kritická reflexe politiky, kritická reflexe občanského sektoru. A pokud občanský sektor inheruje do politiky tímto v České republice, zatím bezprecedentním způsobem, tak je to samozřejmě téma pro novináře. A jednoduchá, řekněme až taková tenisová reakce, takový return, no vy nás nemáte co kritizovat, protože přece máte kritizovat i politiky a když to neděláte, tak jste vlastně spolupachatelé. Tak mně to připadá slabé. Pardon, já jsem neřekl, oni to dělají špatně a vy to špatně popisujete. Já jsem pouze popsal faktický stav, kdy oni nedělají nic a vy čím déle nedělají nic, tím více kritizujete někoho úplně jiného. To se děje. To je jenom popsání toho stavu. Bez ohledu na to, jestli budeme říkat, že to je dobře nebo špatně, to je faktický stav. Ať si to, jestli je to dobře nebo špatně, přebere každý sám. Tak
Diskuze, myslím, směřuje obvyklým způsobem, že lidi, kteří se mají k sobě ve skutečnosti názorově poměrně hodně blízko a který si všichni myslí v podstatě to samý až na úplně drobný niance jako v debatě o provedení nebo v debatě, jako fakt vlastně niance, tak se nakonec zhádají jako koně o které se hádají, kteří jsou jim nahony vzdálený o několik světelných let a uvažují v úplně jiný dimenzi, tak z toho budou mít legraci. Mám ten pocit, doufám, že to tak neskončí. Poprosím, jak se říká ve fotbalové terminologii, balon na zem a pojďme se fakt jako nepohádat o detailech, protože jsou to fakt detaily. My jsme se vlastně tuhleto debatu taky snažili, protože o tomhle se často mluví nebo diskutuje, jak jsme se snažili převést k tomu obsahu spíš tady v tom případě. Já bych měl jednu otázku na pana Jelínka a to je, zaznělo tady, že ti politici by to i možná rádi dělali, kdybychom je nešikanovali. Ať si o to myslím z reality, cokoliv na vás otázka, když sledujete dění v ČSSD, což vlastně strana, která na to má velký vliv v současnosti. Jak to pozorujete zevnitř? Je to kvůli šikaně, nebo je tam obecná zdrženlivost, nebo nepochopení? Z čeho pramení vlastně tenhle ten odpor k brzdám nějakým? To je jedna věc. Druhá otázka, jestli můžu takhle jich naklást více na pana Kalu. Jestli se, když vy máte v popisu práce sledovat nějaké chyby s nakládáním veřejných prostředků a věci s tím sdružené, jestli se nějak proměnila ta situace v současnosti, jestli je to diametrálně odlišné od toho, co předtím, tudíž by to vyžadovalo jiné zákony, jiné prostředky, jestli jsou tam nějaké jiné díry, něco, co je potřeba dělat. A pak poslední moje osobní poznámka k té debatě, co tady právě předtím proběhla. Já si myslím, že v jádru toho, dle mého názoru, je to, že až se bavíme o politické soutěži, a důležité je tam to slovo soutěž, protože politici oprávněně vnímají to místo jako kolbiště, jako soutěž, kde by měli vyhrát nad tím druhým. A je to správně, je to základ toho, že je to velký základ jejich motivace, protože všichni chceme uspět. Ale pak jsou otázky, pak jsou problémové věci, a nemyslím si, že to je komplexní politický program, myslím, že jsou to relativně jakoby nějaké bazální otázky ještě předtím, než se jde k tomu politickému programu, jestli jsem levice nebo pravice, tak pak jsou otázky, na kterých se ty strany mají hrozný problém se k ním někdy dostat v té soutěži, protože tím soutěžením nemůžou nikdy najít k tomu schodu a sami to nejsou většinou schopni prosadit. Je to takový asi, představuju si to tak, že hrajou dva týmy fotbalové utkání a mají se shodnout na tom, kdo bude jich rozhodčí a každý ten tým chce toho rozhodčího, co bude pískat trošku víc pro ně a trvá hrozně dlouho, než najdou některého rozhodčího, který bude neutrální. Takže mám pocit, že tady spíš je tahle ta situace, že jsou věci, které v té soutěži prostě se nedařily posouvat dál. Ale to poznámka na okraj, spíš se mě zajímaly ty dvě otázky. Tak já nevím, jak s tím váháním sociální demokracie vás uspokojím, já si to vykládám tím, že tradiční politické strany fungují poměrně dost setrvačně a jsou to poměrně dost komplikované mechanismy, kde prostě spousta lidí má tendenci ovlivňovat jak přípravu programu, tak výkon té praktické politiky. Já mám dojem, že Rekonstrukci státu se podařil majstrštyk, že vlastně zaskočila politiky tím, že přinesla zákony přesně naformulované, co v těch zákonech by mělo být. A oni v tom okamžiku si netroufli před volbama cuknout. V okamžiku, už v tom prvním okamžiku, kdy se tady tohleto stalo, tak ale ty tradiční politické strany, a sledoval jsem to nejenom u sociální demokracie, vlastně se začaly dívat trošku skrz prsty na ty, kteří až příliš na ty tradiční poměry naslouchali občanskému sektoru. Protože přeci jenom nejdřív musíme naslouchat svým vlastním a potom musíme naslouchat těm ostatním. Ale jako to já to nechci karikovat, jo? Ale prostě ta politická strana takhle funguje.
že přece politická strana je především sdružení těch, kteří mají něco společného a prosazují své vlastní zájmy a potom se na to nabalují další věci. Jo, to znamená, že tady ta tradiční politická strana začala reagovat určitými podle mě obrannými mechanismy a ti, kteří byli najednou vnímáni jako přílišní spojenci toho občanského sektoru, tak to začali mít v té politické straně těžké. Možná, ale to já nechci spekulovat, možná. No je totiž výhoda toho, že ty zákony byly tak přesně popsány v tom prvotním zadání, že se dá skutečně kontrolovat, kdo co udělal. Na druhou stranu, ta druhá varianta byla, že se prostě přizvou ti politici, ať to dopracují, ať jsou vlastně členy nějakého týmu a mají pocit, že se o něco zasloužili. Možná, že u některých z nich časem zafungovalo to, že jsou skutečně tlačeni do kouta, že vlastně nemají žádnou možnost jako něčím dál to obohatit nebo nějak participovat tak, aby to uspokojilo je samotné. A možná, že tady toto potom vytvořilo tu situaci, že často politici už se necítí být jako partneři rekonstrukce státu, ale jako jejich protivníci, protože to vnímají jako nějaký konkurenční uskupení. Když se teďka bude chtít něco nového prosazovat, tak to bude samozřejmě mnohem horší, protože mezi těmi, kteří rychle a ochotně podepsali ty závazky, už ta ochota takto silná určitě nebude. Možná se podaří ještě najít nějaké partnery ve skupinách navázané na ty politické strany v politických nadacích, tintencích nebo v evropských stranách, do kterých ty tradiční strany jsou často zakorporovány, ale už to bude horší hledat tu přímou komunikaci s těmi politickými reprezentanty. A já ještě bych možná navázal právě v tom okamžiku na tu otázku Jiřího Boudala na to, co by se dalo ještě dělat dál. Já bych nechtěl, nebo mně by se moc nelíbilo, kdyby se přijímala vlastně legislativa inspirovaná jedním jediným člověkem. Já si skoro myslím, že kdyby se ta koalice kolem rekonstrukce státu držela toho, co si předsevzala a nevymýšlela nic nového a to nechala zase na někoho dalšího, tak by mě to až tak úplně nevadilo. Kromě toho já nejsem třeba člověk, který by dokázal vymýšlet teď, co by se ještě dalo. Tak samozřejmě, že by se dalo pracovat na střetu zájmů, na veřejných zakázkách, na dalších normách. Ale já si myslím, že to, co by se mělo dělat určitě a co by zase tolik úsilí nemuselo vyžadovat, tak to je hájení těch dobitých kód. To znamená za prvé duálního modelu vysílání. Ať jsou tady komerční média, ať jsou tady i Babišova média, ale ať se omezí ten tlak na Českou televizi a Český rozhlas. Všimněte si, že ten tlak není na mediální rady, které jsou podle mě problém a jejich skládání. Tam se i hnutí ANO ochotně zapojuje do té soutěže. Ten tlak je, dejme tomu, na rozhlasový nebo na televizní poplatek, to znamená na to, co je vlastně ta citlivá stránka z hlediska vnímání té veřejnosti, která se často neorientuje jako v těch rozdílech mezi Českou televizí a Novou Primou. Takže já si myslím, že ta první věc je prostě hájení těch pozic médií veřejné služby. A druhá věc, která si myslím, je vlastně hájení těch dosažených určitých pravidel nebo určité úrovně parlamentarismu, parlamentní debaty. Já nesu velmi těžce, když tady existuje tendence zkracovat diskuzní příspěvky v poslanecké sněmovně, zefektivňovat chod státu, aby se moc nemluvilo a víc se dělalo, víc se to připomínalo firmu. Myslím si, že kdyby se hájily vlastně tady ty dobité kóty, které přišly s 89., tak by to možná bylo cennější, než vymýšlet další zákony, které by se daly ještě sepsat, i když určitě takové nějaké existují. Předám slovo a možná, že do stejné kategorie patří to, co zmiňoval pan poslanec Farský s tím zákonem o veřejných zakázkách. Tam vlastně taky, jak jsem to pochopil, bude ústup pravděpodobně z již dobité kóty. Tak já jsem byl vyzván, abych hodnotil, zase nějak proměnilo hospodaření vlastně státu a organizačních složek státu, zřejmě myšleno teda po volbách. Já musím říct, že teď nemůžu mluvit jako prezident Nejvyššího kontrolního úřadu, nebudu říkat nějaké poznatky z kontrolních protokolů nebo z kontrolní činnosti. Řeknu, podle mě to zásadní, co se nezměnilo, bylo, že po volbách došlo k ohromnému tlaku na obměnu osazenstva těch ministerstev, které se obsazovaly. Do toho velmi negativně vstoupil služební zákon,
kdy celá řada lidí pochopila, že když teď se tam zadrápnou, tak tam zůstanou. Takže se začali vytvářet na těch náměstcích, je to vidět, ale není to jenom na úrovni náměstku, je to prostě v celé té státní správě ohromný proces prostě. S tím, že třeba konkrétně u těch náměstků existuje celá řada rezortů, kde není vůbec vyřešeno rozdělení portfolií, o co se má kdo starat v rámci toho rezortu. Tím, že tam byly 3, 4, 5 náměstků a teď je jich 8, 9, tak prostě tyhle ty věci tam vedou k velkému pnutí, ale vedou k tomu, že z těch rezortů dnes to pnutí neodchází ven, protože všichni čekají, že se převalí přes to datum a stanou se těmi vedoucími státními úředníky a pak zřejmě teda bude docházet k nějakému dalšímu procesu. Druhá věc, prostě asi taky je to určité okorání k tomu. V minulosti bylo tvrdě kritizováno jednací řízení bez uveřejnění, my jsme k tomu asi hodně přispěli, média k tomu přispívala, občanské společnosti to vadilo. Dnes prochází vládou řada materiálů, které jsou jenom pro informaci a které se týkají právě tady tohoto podivného způsobu hospodaření a nevšímá si toho moc ani opozice, nevšímají si toho tolik ani média, neříkám, že vůbec. Další záležitost, když teďka čerstvá zpráva z dneška je kolem toho Kapsche, já jsem to neměl čas nějak přečíst, co to teda vlastně znamená to prohlášení, ale víte, že jsem se angažoval až tak, že jsem napsal premiérovi dopis už asi před několika měsíci, kde jsem ho upozornil na to, že se tady řítí šílený problém, který už je v zásadě neřešitelný. Reakce na to, ten dopis, který mi pak poslali zpátky po měsíci, tak ten je tak do nějaké silvestrovské přílohy, ale ta skutečnost, to je to drama, že jo, to není prostě, jo, mě to je, jako nechci říct, že mi to je jedno, ale ta skutečnost, to, co teď nastává, takže technologicky neutrální nebude, porušeno usnesení vlády někdy z před 3 letma, porušeno usnesení vlády z letošního roku, prostě a záchrana nějaké situace s tím, že teda se baví o tom, že to bude jenom na 6 let nebo na kolik píšou v novinách a plus 2 roky nějaká obce, tak jo, takže prostě začali tu procházet věci, které prostě není zřejmě v té agendě buď čas, nebo ta média to vytlačí, nebo ti, kdo mají nést to téma, nejsou zainteresovaní, aby ho nesli, nevím, neumím to takhle analyzovat z tohoto pohledu, jenom říkám, že my těch témat vidíme hodně a prostě rozhodně teda s čistým svědomím tady můžu prohlásit, že rozhodně nevidím zlepšení a možná bych navázal na Lukáše a řekl bych, kež bychom hájili ty dobité kóty v tom hospodaření. Dobrý večer, Karel Miller, Vysoká škola ekonomická. Já jsem jeden z patronů rekonstrukce státu, takže mám vlastně takové 3 věci. Jedna věc je, že chci určitě jako formulovat podporu. Zdá se mi, že to sehrálo velmi pozitivní roli, že vlastně svým způsobem ta rekonstrukce státu usnadnila i docela bezproblémové koaliční vyjednávání ve své době. Tak trochu to vlastně svědčí o slabosti toho prostředí, ale to, že takovýhle jako velmi zaměřený profesionalizovaný aktivismus prostě se prosazuje, to je celkem všeobecný jev, nejen vlastně v České republice. Mám vlastně 3 takové poznámky a taky bych to chtěl formulovat teda do podoby nějakých, řekněme, podnětů nebo kritiky, takové jako přátelské kritiky toho, co by se dalo dělat dál, možná líp. Jednak já teďka si čtu s dětma od Josefa Lady Bubáci a Hastrmani, tam je taky, on říká pořád jako Pardie Hastrman, jo, jsou tam taky legrační nadávky. Je to asi z 56. roku, tak tam jedno strašidlo Mulisa, které se přestěhovalo do nového domova, tak přijde ke starostovi a žádá ho, jestli by mohl dostat kulatý razítko k tomu, že bude strašit. Tam on říká, dobrý, děti, potřebujeme, aby děti poslouchali, musíme je disciplinovat. Ale potom ještě říká pan starosta, no ale strýčku Mulisáku, bylo by dobré, kdybyste víc strašil kolem mého, aby tam jako to bylo všechno v pořádku. Jo? Že to nemá, dávám kulaté razítko, ale musíte trošku víc dávat pozor na starostovo. Jo? Na starostovo pole. Takže já vlastně to, co tady bylo řečeno, si myslím, že je velmi důležité. Musíme prostě se umět dívat samozřejmě nejen na západ a sever, taky na východ a jih a taky do minulosti. Takže já si myslím, že
to podhoubí pro korupci, pro klientelismus v České republice prostě je ohromné. Já tady souhlasím s těmi relativně negativními diagnózami. Vyplývá to prostě ze všech výzkumů, že česká veřejnost je dobře zorientovaná, pokud jde o hodnoty. Všichni korupci odsuzují, ví, jak by to mělo být, ale je velmi na vážkách v okamžiku, kdy má ty hodnoty nějakým způsobem učinit součástí svého jednání, čili nedokáže vůči těm hodnotám jednat. Čili to je takové dilema, které prostě vyplývá z toho jednoznačně poměrně dlouhodobě. Takže tady bych řekl, že ten boj prostě se nedá vyhrát, ono je nutné ho vést, je to dlouhodobá záležitost a hold, to je povaha demokracie, že nikdy není vybojováno, ale je třeba stále bojovat. To prostě vidíme i z toho Norska, jo, i z toho Švédska. I tam vlastně ty věci se mohou zhoršit, někde se to třeba nezlepší dlouho, já nevím, třeba v té Itálii, někde třeba se věci podaří zlepšit rychle. Takže těch příkladů je celá řada. Ale takže to je jedna věc, která si myslím, že je důležitá pro rekonstrukci státu. My pokud chceme nějaké zlepšení, tak vlastně třeba, aby se ty legislativní iniciativy potkaly s nějakou poptávkou zdola. Prostě aspoň nějakou minimální, aspoň v podobě elit. Ta kultura pravidel, ta institucionální kultura prostě u nás je v takové podobě řídké, řekl bych, liberální kultura je taková řídká kultura, která prostupuje elitami trochu víc a tou veřejností poměrně zbytkově. Jo? Čili tady, pokud budeme na to moc tlačit a vidíme, že se ty zákony prostě s tou poptávkou nepotkávají, tak to paradoxně bude vlastně diskreditovat ty zákony, jo? Protože lidi, podívejte, ono to je k ničemu. Ono to nefunguje. Víme to třeba z Polska, z Estonska, přijali tam zákony o regulaci lobbingu, prostě nezregulovalo to vůbec nic, jenom to jakoby diskreditovalo fakticky ty iniciativy. Takže to je spíš taková obecná poznámka, ale teďka co chci říct vzhledem k nějakému možná, co vidím třeba jako něco, co se mohlo udělat jinak lépe, jako možná chybu, která by se dala napravit do budoucna. To, že rekonstrukce státu připravila politický program, to je pravda, není to optimální, ale jako nepohoršuje mě to, horší je, kdyby ty zákony předkládaly třeba farmaceutické firmy nebo nějaké jiné firmy se svým programem, čili to, že se jakoby veřejnost občanská vláme do relativně nefunkčního státu, vidím jako menší riziko, než když se tam vláme nějaká prostě silná zájmová skupina. Ale co možná je ten negativní efekt? Za prvé je to takový ten efekt toho, že my tady máme prostě ty skvělé zákony, že vlastně ta iniciativa možná se stala nositelem takového prostě legislativního optimismu v tom smyslu, že prostě přijmete tyto zákony a bude vyhráno, všechno prostě bude potom v pohodě. Jo? Čili to je vlastně něco, co vyžaduje i víc umírněnosti, víc vytrvalosti, možná čekat na příhodný okamžik, třeba lépe monitorovat prostě to prostředí. Takže to je něco, co fakticky té právní a institucionální kultuře nesvědčí, pokud by ta iniciativa posilovala tady tu představu, problém je v zákonech, můžou za to legislativci. Jo? Tak to totiž pravda není, to je prostě ten Josef Lada, ten strýček Mulisák. No? Takže to je jedna obecná poznámka. Druhá poznámka je, že jako kdyby ta iniciativa fakticky trošku tímhle implikovala to, že politika prostě je boj prostě pravdy ze lží nebo dobra ze zlem, nebo dobrého řešení ze špatným řešením. Prostě politika taková není, ono to tady vlastně zaznělo v těch diskuzích. Možná lépe politizovat ta témata, oni se nějak politizují, tohle se nám zdá, že je dost velký deficit jako politické kultury v České republice. Veřejnost prostě vnímá často politiku takto černobíle a to je vlastně určitá vlna poptávky, po které se veze ten Babiš. Jo? Je to děláme, nekecáme, plníme. Jo? Čili tohle to si myslím, že je důležitá věc edukativně skvěle, že máte jako kids in rekonstrukce státu. Je to věc, je to běh na dlouhou trať, jakým způsobem se učit prostě žít s tím, že instituce se nedokonalé, rozhodnutí jsou nedokonalé, vždycky vyhovují jen některým, hledají nějakou momentální většinu. Čili jakým způsobem taky ta iniciativa, aby vlastně tady neposilovala tyhle ty dva předsudky. Že problém je v zákonech a problém je v tom, že politici prostě jsou ti bad guys a my jsme ti good guys. Jo? Ve skutečnosti to je prostě velmi zkreslené vidění. No a ta třetí poznámka, ta se týká toho, že co se mi zdá taky, ono to tady zaznělo a teď já jsem radní v obci, jsem politik v exekutivní funkci vlastně v malé obci, zastupitel zhruba 5 let a když to tak poslouchám, tak někdy mám pocit, že prostě občané ve veřejných funkcích jsou lovná zvěř. Jo?
že leze na stěnu a nespadne a nerozbije si hubu. Samozřejmě, že si rozbijete hubu v té politice a velmi snadno. A i v tom komunále už, ať už jste třeba ve funkci utvářecí nebo jen opoziční. Jo. Zároveň, že jenom pobírají benefity, no není to tak. Prostě třeba v tom komunále je to takový politické dobrovolnictví, dalo by se říct. Jo. Čili je to velké nasazení, takže co si myslím, že je velký problém politické kultury obecně, promiňte, že mluvím tak dlouho, zkusím to zrychlit, je opravdu vysoká míra stigmatizace prostě politické činnosti. A to je problém, který vidím, že zase bych si nepřál, aby tato anebo jiná iniciativa vedla k tomuto. Já mám někdy z toho pocit, že to je prostě forma sociální exkluze jít do veřejných funkcí, která opravdu má velmi neblahé, často celoživotní následky. Lidi vás přestanou zdravit, někteří vás zdraví jinak. Jo. Prostě na tom malém městě ty důsledky jsou téměř okamžité, nastávají de facto v rámci dnů, týdnů. Tak si myslím, že co je důležité, je taky vlastně pro nějakou změnu, určitě pranýřování, to je dobrá věc, média, to jsou všechno důležité věci, neziskovky, watchdogové dělají tyhle ty věci, ale zdá se mi, že taky hrozně důležité prostě umět, a myslím si, že i to je úkol pro občanskou společnost, jako nacházet a udržovat prostě v tom veřejném prostoru vzory, jo? Umět oddělit zrno od plev i prostě pokud je o ty občany ve veřejných funkcích, ve volených funkcích, a to si myslím, že je něco, co by taky, je to úkol i pro občanskou společnost, nejen pranýřovat, ale i prostě umět ty, které dáme na ten pranýř, tak i říct, tak tady to je to jako B a teďka tady máme tyhle ty vzory. Čili je to určitě úkol pro občanskou společnost, no samozřejmě ty kodifikace taky, to je věc důležitá, no takže tady to by byl jako takový podmět, jestli by kromě toho blacklistingu taky, jakým způsobem vlastně se zaměřit na ten bluelisting. Díky. Já děkuju a pokud, chtěl jsem říct, pokud se nepřihlásí nikdo další, tak mi to přišlo jako docela pěkný závěrečný příspěvek od, navíc od patrona. Nicméně přihlásil, prosím. Tak omlouvám se po druhé, já budu strašně maximálně krátký. Za prvé chci reagovat na to, co říkal Petr Honzejk a vlastně i vy, abychom se tady vlastně nepohádali mezi námi, protože ta neefektivita té občanské společnosti, která se ještě rozpadá vnitřně, je škoda. Já jsem určitě to nemluvil, takže rekonstrukce státu, nebo jsem možná byl špatně pochopen, konkuruje politikům. Já jsem právě řekl, že naopak vytlačila z tohoto politično. Postavila to skoro bych řekl babišovsky, expertně. Není potřeba o tom kecat, protože už je to hotový, je to napsaný. Takže naopak jsem řekl, že vlastně tam proto to není atraktivní, protože že mělo být, je problém, my říkáme, řešte ho, ale jak, necháváme politický spor, konzervativně, liberálně, socialistický, jak to řešit. A vy už jste vlastně i to jak už navrhli, a proto, jo, takže abych v tomhle byl dobře pochopen, a zase bych pro změnu reagoval na Petra Honzejka v tom, co říkal o těch brzdách, že skutečně si myslím, že společnost má pocit, že je bržděna příliš. Viděli jsme evropské volby, tři hlavní strany dostaly jenom 15%. Malé strany, 5% Piráti a tak dále. Takže ta scéna se fragmentuje dál a dál. Nevěřme průzkumům, ty průzkumy nic neznamenají, že pak, když přijde na volby, tak strany bez peněz dostanou 5%, Piráti a strany s velkou kampaní dostanou 15%. Takže ta společnost je fragmentovaná a jsem teda podjatej, protože dělám asistenta poslance, ano, ale překvapuje mě ta fascinace tím Babišem v zemi, kde premiér, předsedové obou komor, prezident, ústavní soud, ÚHOS, NKÚ, všude vlastně ČSSD. Prostě tuhle zemi dnes po té změně, po Nečasovi, v podstatě naprosto politicky dominuje ČSSD. Mohla by prosazovat spoustu věcí. A neustále jsme fascinováni tím jedním člověkem, který prostě sedí na jednom ministerstvu. Takže myslím, že ten obraz je jakoby vychýlený z mého pohledu divně, takže se nemusíme tím strašit. Poslední teze, co chci říct, myslím, že občanská rekonstrukce státu, my jsme měli vydržet tu otužilost. Přesně to, co říkala i Anna Matušková. Útočte na ty politiky, média útočí na neziskovky. Prostě ta vzájemná otužilost, vydržet ten útok, trošku si mít tu trpělivost, protože tady máme zkušenost, dřevícký výzvy, impulzu, všechno, že to jako vyhoří, že se to neustojí, že prostě tady 5 let se navrhuje jednoduchý zákon, je potřeba to vydržet prostě to vydržet. Projevit tu, prostě ty politiky jako přežít, když to řeknu, prostě oni tam budou jedno období, teď je jich tam 140 nových z těch 200, takže prostě to vydržet. A to potom ty lidi motivuje, pak není ta frustrace, že to stejně nemá cenu, protože
pokud je to dobrý názor, stát za ním a ono se to politicky probojuje a bude jedině dobře, že se to probojuje pomalej, protože pak to skutečně získá větší podporu než ty narychlo prosazený zákony. Nechci mluvit dlouho, děkuju. Tak zeptám se v rámci demokraticky řízené diskuze, jestli máte někdo chuť, potřebu, touhu něco dodat. Jestli ne, tak si myslím, že by se slušelo předat slovo panu domácímu. No já jsem právě chtěl jenom poděkovat všem, že tady takhle dlouho vydrželi, že přišli. A pro mě to bylo aspoň osobně velice podnětný, mám nad čím přemýšlet a doufám, že nejenom já. A popřál bych vám jenom pěkný večer a děkuji za účast. Já v roli moderátora děkuju. Vám samozřejmě nezávidím, protože jste si pozval spoustu lidí na to, aby vám řekli, co všechno děláte blbě, ale tak to prostě chodí. Děkuju všem.